Vážení přátelé, vítáme vás. Počkej, já jsem teď znejistil, jestli jsem to zapnul. Jsou to takový do it yourself no, podmínky. Dítě, nebo o tom to je? Přesně tak. Takže jdeme na to. Můžu? Ano. Vážení přátelé, kamarádi a náhodní kolendoucí. Jsme tady s dalším dílem sklizně. S devátým dílem. Říkám to dobře? Snad jo. To znamená, že další bude výroční. Výroční. To bude nějaký speciál. To bude výroční speciál. A když jsme u toho výročí, tak tenhle ten díl jsme věnujeme výročím. No. Ale to jsme to měli udělat ten desátý díl, tyjo. No, a ono to úplně jedno. Protože tam ten desátý jako vlastně chystáme ještě mnohem speciálnější a dokonce už nás napadly nějaký nový prvky, který absolutně třeba v těchto osmi ani v tomhle devátém díle nebudou. Ale bude to, a myslím si, že to jako fakt nikdo tady na tuzemském jakoby internetu jako nepoužil. Ale zase nemáme všechno najetý, jo? No, tak. A jsou to takové prvky, o kterých třeba ani navzájem nevíme. Ví o tom třeba jenom jeden z nás. No, no. Jo, takže... Ale o to je to zajímavější a... Uvidíme, jako... co z toho bude. Mm. Plány jsou velký. Já to jako v druhé půlce mozku budu promýšlet celý tenhle díl, takže... Jo, tak je to dobrý. Ale žádnou jako podporu nechceme. Podporu. Žádnou podporu nechceme. Jenom prostě desítka se objeví a bude, až nastane správný čas. Ano. Ale teďkon zpátky... Ne, naopak to, já to teda trošku pozradím, no. Naopak to bude taková jako podpora vlastně naopak. ale to je jedno, jako, takže to už se možná označilo až moc a možná, že to vůbec jako neproběhne. Takže vlastně ty vole, no... Každopádně ten desátý díl... Jako možná bude. Možná bude speciální, jo. A nebo taky vlastně ne. No ale taky nemusí být, jo, protože stát si může cokoliv, ale jako myslíme si, že bude a určitě ho vlastně promyslíme tak, aby byl opravdu speciální. Ale nicméně i tenhle díl bude speciální a já už tě nechám mluvit, protože... Ne, ale přesně... jsme se do toho úplně nezamotali. Ne, ale že? Tak jako... Navazuješ, ty si řekl A a já řeknu B, protože tenhle ten díl je speciální v tom, že je to díl věnovaný výročí. Ano. Výročí se na nás valej odevšad, pořád. A i my jsme si řekli, že bychom chtěli oslavit tohleto natáčení s nějakýma deskama. No, a ono jako je třeba ještě vlastně říct takový fakt, že když jsme ve scéně, nebo prostě, když sledujeme scénu, která už má x desítek let, tak vlastně výročí jsou tady stále nějaký. Jo. Takže to není žádný jako úplně něco jako výjimečného. Jo. V podstatě každý den můžeš slavit výročí, když to budeš tít. Přesně tak. Jo, ale my jsme se teda vrátili, vybrali jsme si tři desky. Jedna má pouhých 20 let. Výročí a zamíříme teda do České republiky, konkrétně do Brna. Uh-huh. A jdem na to, nebo ještě si chtěl něco k tomu říct? Ne, proč, já už bych co, zase říkal nějaký... A už, jako... už by to bylo delší. No, takže jako vomáčku. Těch desek pochopitelně mohli jsme tady probírat, vlastně když jsme se bavili, co by jsme tady probírali, tak nápadů bylo hromada. Ale jelikož jedna taková naše srdcovka slaví 20 let, tak jsme se vrhli do ní. Konkrétně se jedná teda o desku Insanie, Transmystic Anarchy, která na tomhle vinilu teda nevyšla před 20 lety. To vyšla, já tady šáhnu pro CDčko, tenkrát u rozjetý firmy Red Black. Ano. Odbřek bych takový jako vrchol té firmy v roce 2001, dejme tomu. Určitě. A jedná se vlastně o čtvrtou desku, čtvrtou řadovku
Insánie, tyjo, nerad bych to splet, ale jako určitě čtvrtou řadovku. Člověk mluví o srdcovce a pak, ale určitě je to čtvrtá řadová deska Insánie. A proč vlastně, jeden fakt je, proč o ní mluvíme, protože je to teda letos 20 let. Já jim mám pocit, že to opravdu vyšlo někdy na jaře. Tak to nevím. No, já mám pocit, že... No, nejsem si úplně jistý, ale když tak on... Vím minimálně o jednom člověku, který to ví 100% někdy to vyšlo. Zdravíme Láďu Olivu. A... No, v podstatě Láďu zmiňujeme v každém díle. To je takový... Ano. To je takový dohled. Mm-hmm. Tohle. No a... Supervize. Jo. A kromě toho teda, že ta deska slaví 20 let, tak proč bychom ji zmiňujeme kvůli tomu, že je dobrá. Teda aspoň za mě. No. Já nevím, jak tou dobou si tu desku... Vzpomeneš si, jak si tu desku v té době vnímal, nebo když vyšla, no, nebo jak... No, jako totální pecku, no. Jo. Mm. Jo. Tohle jako každopádně, no. Jo. Vlastně v širší míře se na téhletý desce začaly objevovat Pulyho český texty, že jo? Kde už to bylo tak půl na půl, dejme tomu. Mm-hmm. Což já nevím jak ty, ale já jsem to tenkrát jako hodně kvitoval. Mm-hmm. Že Poly začal užívat ve větší míře češtinu. Což mi teda jako vyhovovalo hodně. A furt to byl ten charakteristický styl Insánie, kde určitě tahle deska, i když jako to je těžký tam mluvit o vrcholech kapely, ale mám jí hodně nahoře, diskografii. Mm-hmm. Jak to vnímáš ty v tomhle směru? No tak jako já úplně jako žebříček asi nemám. Nemáš sestavený? No úplně ne, prostě tam... Jako, že jo, Poly je prostě rozený hitmaker, jo, to je bez diskuze. Tam prostě na každé desce jako funguje minimálně 4-5 skladeb úplně jako totální neoddiskutovatelně. Takže to samozřejmě se děje i tady. Takže jako nevím, jako na jaký místo jí zařadit. Asi nemám prostě u Insánie žebříček. To máme dost podobně, protože já tam mám ty desky tak hrozně rád, že minimálně od téhle desky nahoru nejsem úplně taky jako, že bych udělal 1, 2, 3, 4, 5 suverénně, jo. Mm. Takže, ale každopádně tahle deska... No, vím, že jsem jí v tom roce 2001 strašně moc poslouchal a v podstatě jsem jí takzvaně uvařil. Takže jsem byl a hrozně se mi teda líbilo potom v roce 2015. Jsem ještě neslyšel, ty vole. Ne, jo, ty jo, úplně jsem jí. To je super, ty jo, to budu používat. A v roce 2015, jako, to je taky důvod, proč to zmínit, vyšla na takovémhle parádním dvoj LP. Což jako příznivci Insánie si musí vyloženě jako pošušňat. Protože jako razím heslo, že když už něco vychází v reedici, tak ať už to jako opravdu nějak pěkně vypadá. Jo, mám rád prostě takovýhle výpravný vydání, tímhle tím to nekončí, co ukazuju, protože je tady takhle vnitřák. Krásný s textama, tadyhle je ten oblíbený znak a tím to furt ještě nekončí, protože samotní vinily jsou opravdu na takovýhle těch spletr, ale to jeden je takovejhle a druhý je takovejhle, parádní, jo, a to je prostě věc, kterou potřebuješ mít doma. A není to jenom taková ta odfláklá reedice, aby se řeklo, že to vyšlo na vinilu. Je tam nabouchaná deska, jeden ubohý vnitřák. Tohle se mi jako, tohle zpracování se mi strašně líbí. To jsou dva vnitřňáky, ještě jeden si asi... A ještě je tam zastrčený ten druhej, no. Hmm. Takže, no. A budiš tma, krásný prostě.
Poliho vtipky, texty, to. No a když takhle jako zpětně člověk bilancuje a těch 20 let je slušná doba, vyplynuli ti tam nějaký, ty jsi mluvil o hitech, že vždycky Insania stvořila hity, ale tak abych to nekomplikoval, tak třeba 3 hity, který prostě jako, si, když se řekne tahle deska, si vzpomeneš nebo něco. No ale tady to jako 3 hity... Je málo říct, viď? 3 hity z každý strany, myslím. No tak určitě ten otvírák, že jo, čert ví, kdo vlastně jsme, Hell Knows Who We Are. No, rouhání je pro nás evergreen, zabuším na bránu pekelnou, že jo, to je, ano. To jsme furt na první straně, že jo. No. A 3, dobře. Mm-hmm. Je to těžký, Barry Váha. Já jsem se nepřijel, jako... no, já nevím, co. Já bych... Co ti vystane, no, když to. Já vím, že je to těžký, ale jen tak když už jsem to nakouc, tak dobře, to... takže Vražda ve Staré hvězdárně. Jo. A to jsem teda zůstal jenom na dvou stranách. A co u tebe? No, u mě je to úplně totální mega hit, který teda, když začne Insania hrát, no a myslím, že je to tak jednou jo, jednou ne, už si úplně nejsem jistý, jestli to vždycky hrajou, ale když hrajou Rouhání, je pro nás evergreen, tak s Johanem po téhle písnice, když ji bude hrát na život, tak nemůže mluvit. Jako. No. I když my teda odeřveme celý set Insania vždycky, jo. Takže potom mluvíme jak kačeři, ale Rouhání je pro nás evergreen, je pro mě evergreen od toho roku 2001, to je fakt jako silná. A hrozně mě baví následující track S námi proti nám, kde je to duet s Hankou Nogolovou. To mě, ten text prostě, tam Poli tenkrát s ním furt sloumal, ten Bůh a ďábel a obojí mu se vysmíval a to, takže jako skvělý. A pak jsou perfektní ty punkovky Hell's Know Who We Are a Vražda ve Staré hvězdárně, která vlastně, kterou hrajou doteďka, a tam tady klasicky na desce jí odspívává Poli, ale na koncertě jí odeřvává Klíma. Chce si taky zabékat. Přesně tak. A Poli si orazí na 2 minuty. Ne, ale rozhodně bych tam nezatracoval takový ty výpravný skladby, třeba jako je Za nebem, který se pomalu rozvíjej, jo. Nebo hned vlastně ta druhá lunární kněžka, Sluneční král. Jo, to jsou... Jo, tahle ta deska je opravdu jako... A pak mě vždycky u Insanie bavily skladby, který řadila tak ke konci, takový jako ty srandovnější, jako tady je třeba Zabij mě, než zabiju já tebe. Takový volnější skladby, jestli víš, je to vlastně na Freudovi, to je to na autu, takový... Jo. Naše krev je prokletá třeba, jo, a to jsou takový lehce vymykající si v té Insanii, v té diskografii, a vždycky na konci byla taková veselá jakože písnička, i když třeba textem ne, no. Takže vlastně jsem tady vyjmenoval půlku, vej, té desky. No, zhruba, no. No, takže tak, a jestli k tomu vinilu nebo něco se ti chce říct, takhle. No, tak jsme to jako vydali s Viktorem Palákem z labelu Naše desky. To byl vlastně nějaká kooperace, kdy jsme rozložili síly, a protože to vyšlo teda samozřejmě jako dvojdeska, což bylo poměrně nákladný ještě v tomhle provedení, který jsme tomu věnovali. Ale ono to utíká o pár minut, že jo? Na to, aby to musela být dvoudeska. No, to... Nebo víc? Ono jako to má tak přes 50 minut, to má, ne? Přes 50, no. Jo. To má 51, no. Aha, tak jako, to už musí. Ono ne? Jako by to tam šlo nějakým způsobem, myslím, že mám nějaký maidny, který mají snad 50 minut a vyšli tehda. Tak to já mám jako... 60 minutovou na jedný desce snad. No, nějakou kravinu, no, jo. To už nemůže hrát potom. No, ty víš, že se to ke konci rozpadá, no, ne? Takže to jsme jako prostě nechtěli, no. Jako když už a jak tě znám, dělat kompromisy typu vyhodit nějakou skladbu, to o tom se ani neuvažoval. Ne, to mi jasný. To by bylo neúplný, jo. Já bych jenom chtěl říct, že vlastně tu grafiku dělal Red Black, původní, jako to Tomáš Prek. Myslím teda, on to tady není napsaný, ale myslím si, že to je jako jeho práce přímo, všechno. A když vyndáš to CDO, co tam jsou ty identický jako v tomhle? No.
Jo, je to identický, akorát jenom chci říct, že vlastně neměli jsme k tomu ty podklady jako úplný. Hmm. Jo, se nezachovalo, byla to jako fakt jako velká náročná rekonstrukce. Hmm. Spoustu věcí jsme tam vlastně museli udělat úplně znova, včetně některých těch znaků a tak dále. Ale jo, že třeba tohle fanoušky nevím, jestli vůbec jako zajímá, ale jo, když chceš udělat prostě jako reedici desky, kde se nezachovaly data, tak to je prostě fakt jako peklo. No. Buď to musíš jako celý dělat vlastně na novo, anebo pracovat jako s částečnýma datama, které jsme tady měli, ale bylo to jako hodně, hodně náročné, aby to samozřejmě vypadalo. Jo. Aby to samozřejmě dneska je určitě takový trend i velkých zahraničních firm, že vlastně naskenujou v obal CDčka a nějak to rychle v úhozovkách jako vyčistí a dají to na ten velký formát, což prostě nikdy nefunguje. A to se to tam rozpadne. To oko to prostě vždycky pozná, jo. Byť je to udělaný sebelíp. Některé desky teda jsem zaznamenal, které jsou na hranici téměř, že to nepoznáš a vím, že jsou udělaný z CDčka. Ale to je spíš výjimka, jo. Většina těch velkých labelů to poměrně fláká jako rychle. A no, takže jako bylo s tím práce. Tady s tím bylo prostě jako fakt jako tu na práce, no. Ale jo, chci říct, že prostě ta původní grafika, to tam do toho jsme nijak moc nezasahovali, jenom vlastně třeba tady u těch vnitřňáků jsme to samozřejmě udělali trošku jinak. Ale opět jsme tam některé obrázky museli jako dodělávat nějaký bubliny a tak. Takže jako byl to jako legrace, no. Tak a ještě jako jestli můžu otázku na tebe, co zajímá mě. Tahle desk, vždycky no teďkon co poslední 3-4 desky Insanie vyšly na CDčku, tak ty jsi následně jako novinky vydal na desce. Ale tahle ta vlastně je zpětně reediční, v tomhle tom se dá taky použít, reedice, i když to nevyšlo na vinilu. No vlastně. A ty si vlastně mohl šáhnout po více deskách a šáhnout si zrovna teda po týhle. Minimálně už tou dobou bylo venku třeba Out, že jo, nebo Virtu Rituál, nebo takhle, a ty jsi si vybral zrovna tuhletu, jestli k tomu něco. No, nějak, jak to bylo? No nějak jsme se asi s Viktorem shodli, že to je vlastně, dá se říct, nebo možná, že to byl jeho názor, teď nevím, teda abych nekecal, ale že to je jako jejich nejlepší deska do té doby, která nebyla vydaná na vinilu. Takže tímhle jsem to řekl dost kulantně. Společná první volba. No, společná první volba, takže asi takhle nějak to vzniklo. No. Ale když bys dal třeba Transmystic Anarchy a vedle Out, tak je to taková Sofína volba, co vybrat. No, tak to se v podstatě nedá, ne, že jo? Ne, nedá. No. Takže to vzniklo asi takhle, no. V podstatě dobrý. Dalo se vybrat cokoliv, ale přišla nám tato deska, že je vlastně taková ta grafika, asi, ale možná, že jsme i o tom přemýšleli tak, že jako ji uznávala, tato deska je vlastně asi hodně uznávaná i jako mezi těma pankáčema. Určitě. Jo. No, takže jo, možná, to každopádně. Možná, že i tohle jsme tam jako zohlednili, protože přece před 6 lety ještě nebyl takový ten plný boom těch vinilů, jo, takže trošku jsme tam jako přemýšleli možná, teď možná jako se zpětně jako domnívám, jo, nevím, rozhodně tam jako nebyl žádný jako primárně kalkul, ale možná jsme si řekli, že by to mohlo zasáhnout vlastně největší jakoby spektrum těch fanoušků, protože třeba ty další desky už se tam ty pomyslné nůžky trošku jako sevřely. Trošku, ale z těch starých, jo. Teď už se to samozřejmě zase otvírá někam. Tak tam je to od kultu hyenie, to bych řekl jinam. No. Ale jo, tenkrát u Insania prostě byla v metalovém světě plně respektovaná a zároveň prostě jí poslouchali i lidi z hardcore punk scény. No. Což už s těma novýma deskama je trošku jiné, no. No.
Takže takhle, to už je jako 20 let, vlastně to ještě mladá deska, že jo? No. Takže reedice je čerstvě venku. V podstatě je stále čerstvě venku. Čerstvě venku, ještě nějaká je? Ještě to je k dostání? Jo, jako tohle ještě... Tadyhle nějakých 514 kusů to vyšlo. Ale teď jako marně přemýšlím, kolik jich tak zhruba je, ale to bude tak... Pár desítek? To ne, to je jako určitě víc. Jako určitě ještě je, jo. Kdo nákup odkládal, doteď může samozřejmě odkládat dál, no. No. Takže takhle vypadá ten krasavec. Takže jo, já si myslím, že k téhle desce asi tak nějak, jak jste pochopili, máme silný vztah. Já jsem si myslel, že k ní mám hodně silný vztah, ale samozřejmě Barry k ní ho má. No, bych takhle nebral, to můžeš mít klidně i ty. No to jo, ale tak jako minimálně, co jsi se s tím vytvořil, tak no, je to no, hodně. No to jo, takže to je to, vlastně my jsme to vydali, to bude v prosinci, to bude 6 let. Takže mladá holka. Tak jo. Takže my teďkon úplně tematicky překlopíme, veď? No tak tematicky nevím, ale... No ne, tematicky, jako žánrově spíš teda, teď jsem to... Žánrově a teritoriálně. Určitě, tak jestli to nějak nakopneš smysluplně. No, tak může to samozřejmě nakopnout. Tak, jak už je vidět. Jak už je tady v pozadí vidět, vybrali jsme si desky z roku 1996. Což ještě musíme trošku upřesnit, viď? Což pak ještě musíme trošku upřesnit, ale jsou to desky, které nějakým způsobem s námi zarezonovaly, shodli jsme se na nich prostě, jo, aniž bychom se v té době absolutně jsme se neznali, že jo, takže a tak dál, takže prostě to jsou opravdu dva pohledy prostě podobně naladěných fanoušků. A vybrali jsme si desky kapel, který řekněme koketovali, nebo ne koketovali, který prostě nějakým Rány. Způsobem vyšli anebo koketovali s death metalem. A v tom roce 96 nebo prostě obecně zkrátka v druhý půlce, anebo prostě v celých těch 90. letech plus minus, tak spousta kapel prostě po několika vydaných deskách hledala nějaký cesty, kam svůj žánr posunout dál. Prostě samozřejmě nebyli vybaveni, nemohli být vybaveni informacemi, kam se to celý bude vyvíjet a že se za 20 let třeba zase vrátí k úplně původnímu stylu. Takže to byla prostě, ty 90. leta byly dobou hledání pro spoustu kapel, jo, nebo prostě a musím minimálně říct, že co se týče těch velkých kapel, které vlastně přežily do dnešních dnů, ať už kontinuálně, anebo s nějakýma více či méně významnýma přestávkama, tak většinou v jejich diskografii nalezneme desky, které nějakým způsobem jako vybočily. Jo, že vlastně tyhle ty desky, na kterých se hledali, nebo kterým asi jako vyzkoušeli něco jiného, tak je vlastně třeba logicky dovedli zpátky k tomu svýmu původnímu stylu, ale právě díky takovým deskám si myslím, že hodně jako těchto kapel jako přežilo, jo? Že si prostě jako vyzkoušeli něco jiného. Je prostě nejeli prostě 10 stejných desek v jednom žánru, ale prostě jako vyrazili někam ven, když to jako řeknu. Neseděli furt doma. Jo? Udělali výlet. Udělali do neznáma. Přesně, udělali výlet do neznáma, prostě třeba je to samotný překvapilo, ale často jako tyhle desky jsou mezi fanouškama třeba z počátku byly zatracovaný. Což určitě tady to tenhle případ bude. Bylo to jako najednou zrada žánru, prostě zrádci ven ze scény, ale samozřejmě fanoušci potom zestárli,
pochopili určitý souvislosti a často dneska řeknou, jo, jako ty, tyhle ty desky, jo, ty byly vlastně nejlepší. A teď je vlastně na těch deskách hezky vidět, že ty muzikanti v té době vlastně byli takový jako nadčasový, protože oni to dělali v letech, kdy jim třeba nebylo ani 30, jo. Jo, a měli na to takovouhle tu odvahu a nedrželi se tý šablonky třeba předtím, jo. Takže... No to možná s tím souvisí. No, že to právě jako do toho šlápli a nekoukali nalevo, napravo, no, jo. A takže jak je tady vidět, tak jsme teda šáhli. Vlastně to nejsou typické desky pro ty kapely, že jo, když se to tak vezme. Ale třeba za mě můžu říct, že v té době, když vyšly, tak vlastně to bylo něco jiného, než na co jsem byl od těch kapel zvyklý. Ale bavilo mě to teda tenkrát jako hned. Jo. No, mě taky. A ani takhle, ještě v podstatě jako může na někoho působit divně, že děláme jako nějaký výročí a nejsou to zase úplně nějaký totálně provařený desky, jasný takový ty highlighty, že jo? Mm-hmm. Jako kdyby jsme sem dali, teď nevím, prostě nějakou... Třeba kdyby jsme šáhli o desku předtím, jo? Třeba u Carcass, jo? Ale když jsme si tak nějak jako s Berim předávali informace, tak jsme se tak nějak jako přirozeně na těch deskách shodli, že to jsou zajímavé desky, tak proto jsme chtěli o nich mluvit. A vlastně, když to takhle bafnem, podle abecedy, takže jo, je si jedna o Carcass One Song. A teda tadyhle Gorefest Soul Survivor. Gorefest. No tak, samozřejmě záleží od kraje, kde se narodil. Oblasti Kinderjík. No, takže, a nemyslím si, že by ty kapely se spolu domlouvaly. No. A obě skočili z death metalu do takového, dneska se to charakterizuje stylem death and roll. Souhlasíš s tím? Jo, souhlasím. Dá se říct, že vlastně tyhle desky, aniž by se to zdálo, tak k sobě nějakým způsobem měli blízko, byť je každá jakoby jiná. No, jo? Přesně. Ale v podstatě každá ta kapela se vzdálila původnímu death metalu. Předchozí nahrávce třeba, když to vezmeš. Který prostě nějakým způsobem propojila, řekněme, s hard rockem. No, jako... Jo. S klasickými hard rockovými postupy, že jo? No. A vlastně udělal takový jako na tu dobu, to samozřejmě působilo jako vlastně úplně nějaký prapodivný slepenec, jo. No. Ortodoxní fanouška, no, každopádně. Křiváku a s masnou hlavou určitě, ne? To je jako... Čo, ještě jsem si umyl vlasy a nevzal křivák. Jsem tě mohl urazit, málo. Ne, v pohodě. Takže určitě jako mohli působit nějakým způsobem jako divně nebo nepatřičně, nebo prostě jako ta kapela opravdu to byla jako v té době to byla jako velká odvaha, jo, ta kapela vlastně vsázela celý svý dosavadní jméno. Jo. A třeba Carcass předtím, že jo, nahráli třeba v mých očích jako jejich absolutně nejlepší desku. V mých očích teda jako vůbec asi nejlepší death metalovou desku. Tak moc mám rád Carcass. Heartwork. Mm-hmm. A ta deska tu před po dvou letech vlastně se takhle vyvinuli, že jo. A ta deska Heartwork byla, řekl bych, úplně jako šíleně úspěšná, že jo. Do dneška je to milník, tam jsou skladby prostě úžasný. A oni místo toho, aby natočili druhý díl, že jo, a jeli si to svoje, tak se dali do takovýhleho v podstatě teda, jak jsme se shodli, tvrdšího hard rocku, ať nežerem, že jo. No, nebo prostě nějaký death and roll, klidně se taky dá říct, to je v podstatě jen to, jak to pojmenujem, ale rozhodně to jako předchozí desku, dá se říct, nijak nepřipomínalo. Ne, jenom vokálem.
No, jasně. Což je pro obě kapely taky společný. Signifikantní. No. Minimálně tady ten takový ten, jak to říct, úsečnej nebo až štěkavý vokál. Štěkavej, já taky no, štěkavej mě napadne. Tak no, ten, no, ten samozřejmě to, tam byla jako samozřejmě velká paralela s těmi předchozími deskama no, v tom vokálu. Proto možná v tom hodnocení zůstalo i to dead and roll, protože ten dead tam furt ten vokál, ano, že jo. No. A to se ním bylo vlastně u těch Gorfest. Gorfest, kde ten vokál zůstal hrubej a je to kolikrát až paradoxní, to tam jsou opravdu jako melodie nějakého 70-kovýho roku, jsou tam klávesy úplně, je to ta deska je plná soul, ale nejsou to takový ty samoučelný heavy metalový, ty onanující sola, který já úplně nesnáším, ale tady je těch soul hromada, ale tak nějak mi to prostě dává smysl, víš, jsou takový jako zábavný, není to otázka toho, že jo, já umím na tu kytaru bezvá. Já nevím, jestli to na tebe tak nějak jako podobně působilo, nebo... Určitě, určitě, to jako je, si myslím, dobře zhodnocený. Nicméně třeba bych řekl, že na téhle desce proti těm Carcass je jakoby... Tady je to opravdu hit za hitem. Na těch Gorfest. Ta struktura je ještě o něco jako je možná i jednodušší než u Carcass. No to jo. Jo, a je tam hlavně v refrénech a takhle je to strašně zapamatovatelný. Ano. U těch Carcass je to taková jedna hmota. No, no. Vylejzají tam, když to posloucháš, řekneš si, jo, to je tahle tohle. Tady, když řekneš Soul Survivor, tak já nevím, jak to by, ale mě naběhne hned Freedom, že jo. Mm. Otvírák, hit, na to byla klipovka a titulní věc Soul Survivor, jo, je taky Demon's parádní věc. Do kde je normální prostě big beat, jo, to je opravdu 70-kovej rok tvrdší, jo, a všechno jsou to takový rytmický šlapavý věci, že kdyby tam nebyl ten hrubej death metalový vokál, který mimochodem teda zpěvák hodně dobrý, ne? Jak ty jsi ho hodnotil, tohle zpěváka? Jo, to je skvělý, no. Toho prostě, když slyšíš, tak víš, že je to on. No, no. To je... A nikdy jsem takový jako ani neslyšel napodobit. To je originál, no. Jo, jenom tady, aby jsme jste věděli, o kom mluvím, tak tady předvedu svoji lekci holandštiny. Zpěvák se jmenuje Jan Chris de Kuijer. Dobrý. Myslím, že jsi obstal. Ne, ale ten mi byl vždycky takový sympatický, jo, ten vokál jako fakt hrubej, vlastně, a při tomu rozumíš každý slovo. Jo, to je, no já si jenom, ty jsi vzal dokonce i kazetu, kde jsi to měl původně nahraný. Jo, jako homemade na no. Philipse a měl jsem tady desku Gorfest na straně a tuhle tu, co o ní mluvíme a předchozí Rise, jo. Což je teda jako přísnější death metal, že tenkrát, ale takže já nevím. Jsi přetáčel nebo ne? Nebo si poctivě poslouchal vždy obě strany? Ale u mě vedla Soul Survivor mnohem víc. Jo, tu Arise taky, že třeba otvírá Klau a tohleto, skvělá věc. A tady jsou moje dobové zápisky i s časem. Tady jsou sestavy na papírku takhle. A kazeta z těch 90 je uvíznutá takhle, takže no, je to odbitý, ale takhle, takhle to bylo, no. No, já jsem teda zapomněl vzít svoji kazetu, kde jsem to taky měl původně nahraný a tady teda, není to z toho důvodu, co jsem měl nahraný na druhé straně. Klidně to přiznám, jako, ale prostě se jako... Normálně zapomněl, že jo? Vzal jsi vinyl. Vzal jsem vinyl, no tak no. Že to... Já jsem vzal teda CDčko. Jasně. No a já jsem měl, na druhé straně jsem měl nahraný Arakain. No. SOS. Což je deska, která taky vyšla v tom roce. Ale nicméně k tomu, k té desce Soul Survivor mám ještě takovou vzpomínku, že jsme vlastně v tom roce měli taky jako... jak tomu říkáme, teďka chodíme na telepatie trip a tehdy jsme měli Metal Bread Weekend jo. A byli jsme tam jako
sestava jako lidí, která tehdy psala za toho Metal Breath, nebo respektive byl tam Pavel Maňas, Petr Chvojka, Petr Korál. A já vím, že jsem tam vzal prostě to dvojče masivní, ten Philips, který už dneska nehraje. A měli jsme tam právě CDčko Soul Survivor, který tam prostě, vím, že jsme to tam měli jako opakovaně. Hmm. No, že to taky jako všechny jako zaujalo, nebo minimálně jsme to tam jako rozebírali právě v tomhletom, duchu, jako, že ta deska je vlastně jako úplně jiná. A přitom dobrá. Přitom dobrá. A, no. Jo. Takže to je taková moje jako vzpomínka. No, no vidíš, tak. S těm Swan Songs to mám vlastně jako CDčko. To máš dobový. To je dobový CDčko. Na rozdíl od těch vinylů. No, to vypadá takhle a je tam jako tedy jenom CD extra ještě. Nějaký CD-rom prostě. Jo, co CD-rom. Byl, topa. Co tam byl, nějaký klip nebo něco. Jo, takže to vypadalo takhle. No. To jsem si jako nechal. Byť teda jsem si taky potom koupil tady tu reedici. Tu reedici z roku 2013. A no, no. Kde teda jsme se dostali do takového bodu, že vlastně nevíme, jestli tahle deska slaví 25 let, anebo 26 let, protože všude veškerá internetová stopa, která se vede, tak je vedena zrovna k červnu 1996. Mm-hmm. A když jsme to projížděli jak na CDčku, tak na desce je, že to vyšlo v roce 95 první. Mm-hmm. Ale veškerý internet je tím rokem 96, no. Tak. No to už jako asi úplně jako nedohledáme, ne. Ale to už jako není až tak podstatná informace. No a tam vlastně na té desce ještě, když to vezmu, tak tam jako to tak na tebe působí celkově celistvě, nebo taky je tam nějaký, jsou tam nějaký skladby, který no, extra vynikají, nebo tak to úvodní, že jo? Keep on rotting. In the free world. Black Star, to je takhle, co si prostě... No, ono můžeš v podstatě to číst, veď. No, ale je fakt, že jako samozřejmě ty skladby jsou určitě jako taky velmi chytlavý. Co? Ale jakoby, co se týče jednotlivých tracků, tak tady jsou prostě jako nějakým způsobem výraznější. No, jo. Tohle drží fakt jako, je to taková podobná šablona vždycky, ale je to dobrý, jo, to vůbec o tom. Já mám třeba hitovku Room 101, ten refren, to je prostě... Jo, jo, a přitom je to opravdu takovej... One Zero. No, to je úplně skvělý. No. Black Star, že jo, Cross My Heart. To je fakt skvělý. To jsou taky štěkance. A vlastně Black Star, rok po tomhle vznikla kapela Black Star, že jo. Mm. Kde prostě basák a zpěvák působil a to má docela dost podobného ducha jako tohle. A ještě vlastně je to poslední deska, kterou nabubnoval Ken Owen. No. Že jo, měl potom nějakou tu... příhodu. No. Takže to jsou takové desky, které jako věřím, že spousta lidí je má ráda a spousta lidí, jak si říkal v té době, to možná nedávala. No. Mm. Jo, a bylo to všelijak... Asi takhle, u Gorefest je to moje nejoblíbenější deska, u Carcass už jsem to teda říkal, jak to mám tu stupnici. Mm. U mě u Gorefest je tohle taky nejoblíbenější. No. No vlastně asi jediný, no to ne, asi, ale určitě to je vlastně jediný vinyl, co u nich mám. Takže to o tom vypovídá. Mě trošku jako, trošku mě teda samozřejmě je to reedice, která vyšla na Black Sleeves v roce 2009. No, ale jo, je to prostě ten typ reedice, kde jako není ten obal kvalitně udělaný, co se týče nějaké jako ostrosti a to, takže taky zřejmě nebyly k dispozici původní data, jo. A nebo je to prostě... Nebo to byla rychlokvaška nějaká. No, nebo to bylo jako... Ale loni mám pocit, že vyšly všechny desky zase Gorefest v reedici na vinylech, no. Že jo, mám pocit, že se to nějak asi objevilo, to no. Takže... A vlastně i ty novější, že jo. Protože oni
oni s následující deskou potom měli pauzu dlouhou, no. A aby se vrátili v roce 2005, pro mě docela ve velkém stylu. Byl jsi na Brutalu? Ne, neviděl jsem. Jo, neviděl to byl 2006, no. To byl vlastně tam... Po té For the Masses, no, scéna. Tam byl jako ten návrat a to byl jako super koncert. No. To byly Svojšice, vej? Jo. No. Takže to už je 15 let. Ale potom zase, pak 2007 vydali další a zase nějak už to zmizelo. Ale ta první návratová, ta mě jako moc bavila, no. To jako, ale přitom už se vrátili teda zase do death metalu. No, ale návrat. Prostě nějakým způsobem to tam jako je, že jo. Teď jako i ty death metalové desky jako byly výrazný. No. Jo. To každopádně, ale prostě to... Což platí jeho Karkas, který se vlastně taky vrátili. Vrátili a v podstatě se vrátili s takovou deskou, která má rozhodně nejblíž k tomu death metalu typu Heartwork, že jo. Jo. Chirurgická ocela. No. A vlastně od té doby dlouho nic nevydali, ale i když naživo hrajou, no. Teď vydali nějaký čtyřskladbový EP, no. Což by mělo být jako předzvěst nějaký další desky, ale nevím, jakým způsobem, jestli to nějak časujou, nebo jestli to... Jasně. Ale asi je jim jasný, jako že co budu... tenhle milník, nebo prostě... Tak oni mají ty milníky minimálně tři, no, že jo? No, to je těžký. No, jasně, takže... Ono je to samozřejmě těžký pro tu kapelu, no. Ale mají co furt hrát naživo a lidi to bude bavit, jo, takže... No určitě, ale i prostě ty... Jako, bude to každopádně deska hodná poslechu, no. Jo. takže takhle jsme tak nějak jako zatoužili zmínit tyhle ty rádoby death metalové desky. Z poloviny 90. let a třeba se najde někdo, kdo to neměl rád, viď, a dá tomu šanci, nebo přesně. Třeba někomu to uniklo, mladšímu. No a nebo prostě v úplně nejjednodušším případě je to jako důvod k oprášení, jo, těchto klenotů. Což my jsme teda udělali a já jsem toho času nelitoval, že jsem to prohnal. Ale já musím říct, ušima. Já musím říct, že jako k některým deskám se opravdu jako vrátím jako málo kdy, protože je toho spousta. Ale zrovna, aniž by to nějak souviselo, tak prostě tyhle desky jako víceméně poslouchám průběžně. To znamená, že minimálně třeba jednou za rok na ně dojde. To jsem chtěl říct, jednou za rok si to určitě pustím. No. Minimálně, no, jo. No. Takže to, mám na to chuť prostě. No, a to při té záplavě desek, co buď člověk jako... nazbíral, anebo víceméně naposlouchal a furt se valí další, tak vlastně to je jako velmi dobrý vysvědčení, když si takhle starou desku pořád jako pouštíš v podstatě. No. Tak jo, takže já myslím, že asi jsme tomu řekli, co jsme chtěli, viď? Ano. Takže omluvte naše vzpomínání, kdyby vás to nebavilo, ale my jsme při tom vzpomínání něco bylo dobře. Ano. Ty máš konečně stylový dres. Jo. Vždycky jsem fandil Holanďanům, takže kapele musím, no. No, takže tímhle bychom to asi jako uzavřeli, tenhle díl. Děkujeme za přízeň, pozornost a i ohlasy, co nám píšete, my jsme s tím teda jako ani nějak nepočítali. Ale... Mě to teda šokovalo. No, mě taky říct. Jako některý, jo. To je prostě... I lidi, co neznáme. Lidi, co neznáme, anebo lidi, s kterými jsme třeba jako strašně dlouho nemluvili, tak jo. Takže to je samozřejmě jako příjemný. A jak říkám, chystáme teda samozřejmě 10. díl, který už jsme si na sebe upletli, byť musí být nějakým způsobem speciální, jo, což teď se řekne lehce, ale někam to posuneme. Určitě. Takže děkujeme za pozornost.